čeká nás, už je za dveřma, je nádherné. U slunce svítí, nebe tleská, podívej, co čeká nás teď dál. Dnešní noc nás volá, je nádherná, je nádherné. Když na tebe se takhle dívám, je nádherné. A srdce mé už se rozplývá, mám tebe. Tvůj úsměv září, tebe objímám, všechno už mám. Já jsem úplně plný dojmu a byl to fantastický publikum, lidi, hlavní, šunka, vyklazený pivo, prostě ráj na zemi. Jak jsem prožíval ten vztah, co jenom z toho jara, kdy byla doba, jaká byla, jak to prostě bylo to vztahování na bory, což je prostě vládka, základní. Musím se přiznat moc, ale už je dobře, že mám to hraní, protože na té vždycky se práci a ten kontakt s publikem je pro mě jako pro interpreta velmi důležitý, to znáš i ty. Taky samozřejmě v rádiu je to pecká, ale když jsi už pak mezi svýma fanouškama posluchačima, který tě žerou, je to ne mě, tebe! Tak je to motivující a chceš prostě se posouvat, skládat nový písně a teda a teda. Takže já jsem šťastný, že jsem dneska tady mohl být zvaní tím časem. Jsme si uvedli trošku život s Petrem Rádu rádi a budem bojící se Ahora. Ahora. Je to tak, jsem šťastný, že se podařilo udělat španělskou píseň v češtině, což tady ještě nikdo neudělal, je to originál, je tam regato, je to optimistická píseň, přesně tady na tu dobu, která je v určitém směru negativní, tak jsem udělal pozitivní píseň, která má vedec. Cokoliv prostě dobrýho a žít život na plno. O tom to je, je náhodné. Jak jsme se viděli v Čáslavě, bylo to náhodné a my se uvidíme velice pozitivně. Přesně tak, příští týden v Kondráci. No a tam už to bude úplně taky mega, protože jsem strašně rád, že je nádherné, rádu Blaník hraje, hraje hezky česky. Prostě pro mě to je pro autora, pro zpěváka nejvíc, co může být, když lidi s váma zpívají vaše autorské písničky. Co to vážím, že Blaník hraje český, podporuje český